No to si to si měla dát ty kšandy pod ten slíkák, no jo, takhle došlo. Takže ona si bude ten slíkák, takhle. No, tak, no, dívej, no. A má, nejradši bude mít slíkák, no. Teď ji na mrtvičku vyprdne. Dobrý. Čo to má? Ty máš slíkák? Já taky. Co ty ruce?